Takže ahoj, vítám vás u dalšího videjka a jsme tady na serveru s Dark Monstrem. Dark Monster 11. A budeme se killit, takže taková menší kilička. A bude to taková, no, taková jako videjko a bude to kdo přežije. Takže asi můžeme začít. Dark Monster? Takže asi jo, můžeme. Spať. Já, ona to nestřílí. Wow, čo? Já zemři, já. Oh shit, to bolí. Může. Kde jsi? Postav se tady. To rozbitý, no. Daj. Ty umřeš. Až najdu cestu ven. Musím najít cestu ven. Jsem venku a ty budeš mrtvej. A ještě najdu tak s ním. Já mám fly, já jsem hacker, tak pojď. Na hackera nemáš. Diváci, mám hacker. Tak dělej, pojď, mám jenom fly, nic víc. Diváci, pojďte ticho, jo. Já mám jenom hacky, pojď. Kde seš ty? Však mám jenom fly, to mě dáš. Chceš? Zabiju tě. Fly hacker. Jsi mrtvej, jacha, jsi mrtvej. Umři. Ne, on mi utíká. Co se dělá? Vyhrál jsem. Tak já se s váma... Jo, tak já se s váma loučím a uvidíme se v příštím díle. Tak zatím se nějak nechce vypnout hypercam. Nevím proč. Takže když tak tady to je vedlejší, diváci, kdybyste chtěli. Jaha, tak pardon, já ještě natáčím. Tak já se teda s váma loučím a uvidíme se v dalším díle, tak zatím ahoj.